Penny Marketu na Františku spozorovali prodavačky v pátek 26. února kolem poledne zloděje. Přivolali na pomoc strážníky městské policie, kteří během dalšího okamžiku pachatele zajistili. Nebyl to první případ krádeže v tomto obchodním středisku, u kterého se podařilo zadržet pachatele. Prodavači si zde na Lupiče dávají velký pozor. Na svou obhajobu zloděj vypověděl, že je nezaměstnaný. Policisté sepsali s pachatelem protokol a na místě mu byla udělena pokuta ve výši 1000 korun. Jestliže pokutu nezaplatí, může mu být částka stražena ze sociálních dávek. Strážníci městské policie nedávno objevili doupě v jeskyni pod Hostivejkem. Nejspíše zde schází narkomani, o čemž svědčí poházené plechovky toluenu. Je to velmi neutěšený pohled na to, kam až může člověk klesnout. Městská policie sklíž často kontroluje, aby zabránila mladým lidem scházet se zde a užívat drogy. Problémy s bezdomovci se objevují už i v Kralupech. Městská policie při svých pochůzkách městem objevila ukryt bezdomovce pod schody na Hostivejk. Občan měl donedávna svůj byt, ale přišel o něj svou neopatrností. Při privatizaci přepsal svůj byt na kamaráda, který ho pak z bytu vyhnal. Další bezdomovci se ukrývají v kotelně na Hůrce. Tato budova je zatím opuštěná, ale město už pro ní hledá další využití. Před několika dny se strážníkům městské policie podařilo v nočních hodinách zadržet pachatele, kteří se chtěli vloupat do novinového stánku. Úspěšný zásah policisté provedli po telefonickém oznámení občana, který si všiml dvou podezřelých mladíků v blízkosti stánku.